Naraz lidi, tady Viní a vítám vás u ukázky soutěžních výtvorů, který jste mi poslal k mé soutěži. Tady na pozadí vidíte první. Následuje člověk, který umí ve Photoshopu udělat krásné zázraky. Další obrázek máme nedrvěž ve stylu TM, akorát trochu vylepšená a víc to ruda. Ještě pohled v noci. Nevím, jak to na YouTube uvidíte, tenhle obrázek, snad nějak rozumně. Další obrázek je malování, takhle tlustně snad nejsem. Další obrázek ručně malovaný, určitě moc pěkný, povedený, děkuju. Fotka částečně zasmění slunce. Pak tady máme jednoho nového hráče Minecraftu, který se snažil, takže taky vyhrál hru. A tady nějaký obrázek ze SimCity. A nakonec prezentace od Ada.cz, který si opravdu hodně pohrál se soutěží a udělal prezentaci na první 40 dílů z mé Minecraftí série, takže opravdu velký poděkování. A chtěl bych jenom poděkovat všem, co se zúčastnili. E-maily už máte všichni ve schránkách s originálníma kódama, snad vám to půjde vybrat. Je tam takový malý návod, ale nevím, jestli bude dobře pochopit, protože jsem to psal tak, jak jsem to nějak já odemykal a moc jsem si to nepamatoval už některé věci, takže snad se k tomu dostanete. A já teda nechám teďka dojet tu prezentaci, dám na pozadí jasně nějakou hudbu a uvidíme se u příštích videí. Takže mějte se krásně a nazdár.